Krásný den, já vás vítám po dlouhé době u nového videa. Proč jsem tak dlouho nenatáčela? To má úplně jednoduchý důvod. Bylo mi dost často špatně kvůli těhotenství a nebylo mi úplně tak, jako že bych vzala do ruky telefon a začala natáčet. Nicméně musím zaklepat, to vypadá, že už mi je líp a doufám, že mi i bude. Se hrozně zadechávám, já se omlouvám, ale prostě to tak teďko mám. A dneska to bude vlog, ale chtěla bych natočit určitě video o mém prvním trimestru. Takže jestli máte nějaké otázky, tak mi je hoďte do komentářů a já vám je zodpovím. Jinak my dneska jedeme do Prahy, je 14. února, takže Valentín. A my tam děláme takový hezký den, potřebuji do Sápě něco málo pokoupit domů. A pak se tam podíváme, David si tam dá trénink a pojedeme domů. Tak vás sebou vezmu dneska. Jsem dostala krásnou kytičku na Valentína. Nádherně voní. Ukážu, kudy vždycky přijíždíme a je to tudy asi nejlepší. Je to asi brána 2. Mám takovej pocit. Tadá! Vždycky chodíme najíst tady do té restaurace. Že je jedna z nejlepších tady a má i vlastní zahradu. Tak my jsme před chvilkou nakoupili v Sapě, máme dvě obří tašky, koupili jsme to docela dost. Mogu pitíčka a ňaminky a všechno možné. Já vám to pak když tak doma ukážu a teď čekáme na kámošku. Takže já k ní jdu na kavčo a David zatím pojede na trénink. Ano. No a pak se vám nějak zase ozvu. Takže tady vidíte náš nákup. Je toho poměrně dost, jsou to ty obří tašky. A já vám to asi nebudu ukazovat celý, ale ukážu vám takový ty prostě věci, co fakt kupuju pořád dokola a co se mi přijde, že se v té Sapě fakt vyplatí. Tak tohle to jsou asi nejběžnější věci, pro které tam fakt jezdím, protože třeba tady ty kapesničky tam vychází asi na 15 korun. Jsou to normálně ty tahací, takže tohle, to, co vidíte, tak tohle to fakt vždycky, úplně vždycky, co tam jsem kupu. Tortily tam vychází na 20, tahle ta knorka, tu chytněte ve slevě i za 30. Tyhle ty stojí 15, milky 20, prostě všechno je třeba o půlku levnější než u nás. Kupuju tam tenhle ten sportovní prací gel, ten je vždycky tak za 50, za 60 korun. A tohleto domičky, to je za 10 korun a krásně to prostě voní, to samý tyhle ty WC bloky. Tohleto, to je vlastně napodobenina do Airwicku, nebo jak se to jmenuje, mám takový pocit, že Airwick. A stojí to asi 30 korun a docela dlouho to vydrží. Takže tohle to jsou takové moje stálice, pro co tam vždycky jedu. A pak teda brambůrky a takovýhle ňaminky, protože ty tam stojí prostě taky třeba 20, jo. No a abych nezapomněla,
ještě tady ty mogu pitíčka. My milujeme prostě jako mogu, ale teď jsme tam našli i takovýhle novinky Kato. Takže jsme vzali i ty a zkusíme je ochutnat a dám vám vědět. A ještě bych zapomněla, tak vždycky bereme smínovou rejži takhle 4,5-kilovej pytel a stojí tam asi nějaký 200 korun a vydrží fakt třeba 2-3 měsíce, nebo aspoň nám vydrží 2-3 měsíce. Krásné ráno, já jdu teďko na řasy, protože už jsou hodně špatným stavu. Pak jdu na odběry krve, protože musím mít nějaký odběry zase. A dneska prostě byl jako její válecí v klidu den, kdy si poklidím a vezmu vás sebou. Já jsem teďko přiběhla domů. Už je teda večer, ale byla jsem, musím zase celou chlupatá od Ailey, ale byla jsem za mnou balík ještě a koupím něco v Actionu, jinak jsem už mám hotový, jsem zase moc spokojená, ale teď vám ukážu, co jsem koupila v Actionu. Ulovila jsem tam takovýhle krásný, počkejte, takovýhle krásný polečky a buď přemýšlím, že bych si je dala semka. On tu ukážu znovu takhle. Že bych si je dala semka, ale nevím právě, jestli to jako nebude vadit kvůli té ledničce. Jinak za mnou, co vidíte, tak je stará myčka, která je potřeba odvést. Takže ty jsou skvělý a buď tam právě jedám semka, anebo pak rozárce do pokoje, nebo do pokoje nad komody. Takže tak. A pak, protože se rozbomlo, to jsem si koupila tenhle ten a měl by to být ten, jak jakoby zatlačíte a on se jako sruluje a pak se rozruluje a tak ho jakoby vyštímáte, že jo. Jo, takže to je všechno, co jsem si pokoupila v Actionu. A pak mi právě přišel balíček tady z Hebe. A já jsem se tam objednala nějaké věci na nechty a nějaký na vlasy a teď se na to spolu podíváme. Takže já jdu na to. Takhle to tu otevřu. To takhle už to padá. Zabalený. A jdem se na to podívat. Takže já jsem se tam vzala na stryje, na příško. Aby se mi nezačaly dělat, tak jsem si vzala tady ten Tamiflu bud. Takže měla by to být prostě na stryje. Tady píšu, že tam je kolagen, arganový olej, elastin a sheet butter. Takže doufám, že to bude dobrý. Tělové maso proti stream, prostě. Stalo to asi 250 korun. Mám tu někde tu, nemám, nevidím, nevadí. Myslím, že to stalo asi 250 nebo 220 korun. A já vím, že všichni většinou vychvalují to celou Blue, ale já jsem si řekla, že zkusím tohle, protože to mělo docela dobrý recenze. Pak se znovu objedná takhle dva dělíky na nechty, to asi moc nepoví. Prostě průhlednej a francouzská růžová. Tak. Pak jsem si tam objednala takhle dva topkouty. To vám asi taky nic moc nepoví. Tím, co vyloženě neděláte nechty. Ještě jsem tam vzala tuhle tu sadu na vlasy. Soul Flow. Doufám, že to čtu dobře. Je tam maska, kondicioner a šampon. A mělo by to být právě na hodně porézní vlasy, že by je to mělo jako zacelit a zavřít. A tady vloženě píšou, že tady je olej zelněných semínek a pšeničných klíčků, černého kmínu a že udržuje vlhkost ve vlasech. A ten šampon by měl prostě dát nějakou rovnováhu v té vlasové pokožce a je tam nějaký ochranný inulín, který vyhazuje a dodává jemnost. Nevím, stálo to tam, byla na to ještě sleva, takže to tam nestálo fakt moc. A řekla jsem si, že to zkusím, protože mám fakt drahý značky a kolikrát mi nepřeje, že to úplně něco dělá. Takže jsem řekla, že prostě zkusím tohleto. Takže to by byl takový celý balíček.
sebe a nechala jsem tam tak asi 800, což to myslím, že není zase tak hrozná cena. A mám radost. Určitě vám pak dám vědět, jak ty šampony fungují, jestli jsou dobrý. Vypadá to fakt krásně, jako co si budem, ale otázka je, aby to bylo ještě prostě účinný. Takže tak. Krásný odpoledne, dneska už je neděle, právě 14:30. A já jsem pátek sobotu nenatáčela, protože mi bylo špatně, zvracela jsem zase kvůli zádům. Ale dneska je mi dobře, klepu, takže jsem byla tady pro takové dekorace, co mi scházely už jenom na takovou jako jarní výzdobu. A já vám to teď ukážu. Takže já vždycky každý roční období si tisknu takhle obrázky. A tady, jak vidíte, mám ještě vánoční. Takže jsem si dneska zaběhla do Rossmanu si vytisknout takhle už jako jarní. Normálně vždycky stáhnu na Pinterestu a pak si dám takhle do těch rámečků a udělá to takovou hezkou jarní výzdobu. Takže já tam jdu teď s váma dát a konečně to tu budu mít víc jarní. Jinak, koukněte, jak krásně kvete ta kytička od Davida. Miluju. Krásně voní a je fakt nádherná. Úplně fakt. Úplně jaro na mě volá. Jinak ještě já mám rýmu jako hrom. Vůbec nevím, kde jsem to chytla, ale no, mám rýmu, tak snad to bude dobrý a skončíme u té rýmy. Tak jo, jdem se vrhnout na ty obrázky. Dávám vždycky takhle na tu komutku a přijde mi, že to vypadá roztomile. Jo, jinak já už tu mám králičky, trošku velikonoční, ale se do toho dá ještě kytičky. A tohle to bylo takový, že jsem to měla doma, tak jsem to sem chtěla jenom hodit, aby tam nebyly vánoční věci. Ale jinak tam přijdu nějaké kytičky a ty zajíčky dám zatím ještě pryč, aby to bylo trošku víc jarní. Já doufám, že mě dobře vidíte, že to světlo úplně moc nevadí. Ale mně přišel tému balík. Já jsem to teď už teda vysypala tady. A objednala jsem si těhotenský legíny. No, ani jedny z těch těhotenských legín nejsou úplně podle mých představ teda, abych pravdu řekla. Ale nevím, jestli to je tím, že mám ještě docela malý příško. Tak jestli mi třeba ještě nejsou, protože jsem na ně koukala a oni jsou vlastně všechny takový dost špatně střižený, mi přijde. Vy se je tu sice můžete jako utáhnout, ale tady vlastně jak máte to na to břicho, tak vám to tady tvoří buď takový pytel, anebo vám to prostě zařízne, chápem se. Takže já tu mám takhle dvoje dosti podobné legíny, dělají to oboje. Takže já doufám, že až budu mít třeba trošku větší to bříško, že se to jako natáhne a nebude to tam dělat buď právě jako ten vak divný, protože to fakt vypadá divně, nebo to nebude úplně dělat jako zařízlokače. No a pak jsem tam vzala ještě takhle jako tepláčky, těhotenský. A to podle mě není ani velikost jako S, jo. Že mi prostě poslali špatnou velikost, protože jsou dlouhatánský, veliký a jsou fakt dost špatný. A pak jsem si tady objednala ještě takový blbůstky na nechty, samolepky a šablonky. To asi jako zase pro ty, co nedělají nechty, tak to pro vás nebude úplně nějak záživný. No a to je všechno, co jsem si s tému objednala. Čekala jsem asi 7 dní plus minus a fakt jsem se těšila, protože mi všechny kalhoty jsou jako nepříjemný, ale říkám, vypadá to fakt blbě. Takže ani nevím, jestli to budu nosit, jestli to prostě já budu nosit třeba na doma, anebo s něčím jako dalším, aby to nebylo vidět. No nicméně uvidíme, jak to bude vypadat, třeba to bude vypadat líp, až budu mít fakt větší břicho. Já jsem teď přišla do sekáče a než jsem se měla, tak mi přišla zásilka věcí na nechty ze Shein.
Takže vám je ukážu, chtěla jsem to zkusit, uvidíme, jaký to bude. A pak mi tam přišel ještě takový dva WC bloky, ale ty jsem sebou nebrala, takže doufám, že vám bude stačit, že vám ukážem takhle holíček tohohle mála, nebo těch věcí na nechty. Vlastně tenhle ten vlog koukám, že jsou furt věci na nechty, protože jsem potřebovala nějaký novinky, tak jsem to objednala. No, jdu vám to ukázat. Takže, jako první jsem zkusila tuhle tu sadu. Laku. Měli docela dobrý recenze, což jsem se divila. A my se na ně spolu podíváme. Nepodíváme, já vám je pak ukážu na těch svočovacích. Chápem se, ne? Na tomhle to vám to pak ukážu. Tak jsem tam vzala další sadu. Takže vám taky pak ukážu, jak to vypadá na těch svočovacích nechtíčkách. Tak takhle, jsem zkusila vzít matnej topkou, dvě tyhle tyhle štítka. Tohle to už je moje, tak ještě jedno leštítko. A tady sama nevím, co je. Aha, tak další laky. No, jsem zvědavá. Zkusila jsem to, protože tyhle ty barvy nemám. A holky chtěly furt hnědý, tak jsem je zkusila vzít, takže jsem sama na to zvědavá. A pak říkám, přišly mi ještě nějaký WC bloky, takový voničky a samolepky a pořádač na samolepky, ale to vám ukazovat nebudu, to mám stejně doma. No nic, já to jdu s vámi nalakovat a koukneme se spolu na to. Takže já jsem teď dolakovala ty laky a řekla bych, že jsou fajn, že jsou hezký. Barvičky krásný. Je prostě vidět teda, že je to z asijského e-shopu. Není to úplně tak dokonalý, ale já teda se přiznám, tak používám na tyhle ty svočíky top coat, který jsem si tenkrát koupila a není úplně dobrý, dělá takový jako bouličky, takže je to dost možná tím, ale jinak teda ty barvičky jsou moc krásný a samotný ty laky jsou taky moc hezký, ale prostě musíte dát dvě vrstvy, no. Ale jinak jako komu to nevadí, já jsem u dosti laku na to zvykla, že i ty dražší značky stejně potřebují dvě vrstvy, tak komu to nevadí, tak si myslím, že bude spokojený, jsou fakt krásný, tak mám radost. Krásné ráno, já teďkon letím na rehabilitace, ale mám chvilku času a včera jsem byla zase v Action, tak vám ukážu, co jsem tam koupila a jsem na to hrozně zvědavá. Ještě v tomhle vlogu vám snad dám vědět, jestli to jako hezky voní, jdu vám to ukázat. Tak jsem tam ulovila toto. Napodobeninu Erviku. Měla by to být jako vanilka a kokos s dvěma voničkama a stalo to tam 55 korun. Takže já to za chvilku půjdu zapojit a pak půjdu na chvilku na ty rehabilitace. A až se vrátím, tak s vámi jsem zvědavá, jestli to bude vonět. Pak jsem tam vzala tohle za 99 korun, to jsem tam nemohla nechat, to voní. Tak krásně, úplně jak, no prostě medově, no. Honey and Oak. Takže skvělý, ale doufám, že to bude vonět, protože ty difuzéry nic moc nevoní. No a pak jsem se tam vzala, protože měli zase ve slevě tak povlečení na matraci do dětské postýlky. A pak jsem tam skočila nahoru k Vietnamcu a koupila jsem si tam tyhle ty mungo klíčky. Takže jsem na to zvědavá a moc se na to těším. No nic, to jsem vám chtěla ukázat jenom takhle maličko, co jsem jako pokoupila a jdu za psem a běžím, abych to stihla.
Řekni nám, už máš špinavý obličej. Aha. Já jsem teď přilítla z práce. Nebo ze sekáče. Budem říkat z práce. A ráno se mi stala taková věc. Jedu si, jedu a najednou mi ulítne ta poklice z toho kola. Tak říkám, no tak to je pěkný, tak teď nemám kde se otočit, nic takovýho. Tak počkám a uvidíme, si pojedu zpátky a furt tam bude, nebo nebude úplně rozšrotovaná. No já jsem zpátky a zrovna ona zapadla mezi takovou ulici. Ta se nás zastavila, vzala jsem si ji a jela jsem domů. Jinak já teďko budu zkusit vrátit ten balíček, protože, jak jsem říkala, ty kalhoty mi přišly a byly jako, jsou hnusný, prostě šílený. Takže to jdu zkusit vrátit, uvidíme, jak to projde a teďko jdem na jídlo. A myslím si, že možná přikecám Davida, aby jsme se podívali do baby centra tady v Českých Budějovicích. A koukali jsme se tam na nějaké kočárky. Já ho teda mám vybraný, ale tak spíš pro představu. A ještě jsem vám chtěla říct jednu super věc. Já jsem se včera svapla, doufám, že to vidíte, na Freshe, ten Freshovač. Paní ho má jako nový, nebo teď už ho mám já jako nový. Ale svapla jsem ho za jedno máslo a olej. Takže jsem ušetřila hromadu peněz, protože já jsem nevěděla, jestli jako mi to bude jako chutnat, jestli mi to bude bavit. A pak jsem si koupila ten malej, jenže tam bude vyšťavnit jenom pomeranč, že jo. Takže jsem koupila, nebo svapla ten velký. Jo, a ještě jsem chtěla ukázat jednu věc. Pro holky, co jste těhotný. Tak, a jste v měsíci. Počkejte chvilku. Ať to vidíte líp. A jste v měsíci, který... Kdy ještě nemáte tak šílený břicho, no já ho skoro nemám teďkon, ale prostě v měsíci, když nemáte tak velký bříško, tak já jsem objevila ty super legíny. Koupila jsem je prostě u Vietnamců, oni nemají žádnou gumu, jsou prostě jako jenom takhle. Koupila jsem si větší velikost a jsou prostě super. Dobrý den. My už sedíme v autíčku a jedeme. Dáme Sinčao? Dáme Sinčao. Šao, hao. Sinčao. Sinčao. Prostě to budeme říkat Sinčao. Sinčao. Přestaň, tak tady děláš ostudy. Sinčao. Takže prostě jedeme. Sinčao. Ale jsme přežraní. Ano. Ale jsme přežraní. A teď jedeme do toho baby centra se podívat. Do baby centra. Baby? Baby centra. Tak do baby centra. Jedem se tam podívat, tak vám to tam trošku ukážu. Snad tam bude trošku prostoru na to, abych se tam něco málo ukázal. I'm hoping you'll say something. I keep on just feeling it's nothing. Wanna make you mine, something. These drugs don't really solve nothing. I'm hoping you'll say something. I keep on just feeling it's nothing. Wanna make you mine.
tak jsme koukali na postýlku, která se nám líbila moc a všechno možný. A koupili jsme dvědličky. Jsou fakt krásný, mám z nich radost.